Tak jo, oka? Tak pičo, pojď. Mám to připravený. Tak, zálivka. Dobrý, ať mě to zajímavé všude. Ať trošku plápoláš. Připraven? Zasni nám? Připraven, zasni a jdem na to, pičo. Co to bylo, kurva? Ty tvoje smrad. Natoč. Ty tvoje klupy smrdí jak moje prdel, vole. Ty vole. Pěkně. To je hnus. Martin a jeho ruce. Úplně spálený, pičo, úplně spálený. To je smrad, vole. Já úplně hnusnej. Fuj. Ne, to není reklama na jar, to je reklama na Absent. Absint.